Vítám tě u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska se podíváme na special offerku, kterou jsem dneska ráno objevil v shopu a řekl jsem si, proč se zase dneska trošku neplácnout přes kapsu. Moje peněženka už si delší dobu nepobrečila. V minulém videu jsem si řekl o 16 lajků, to jste splnili, za to bych vám chtěl mega moc poděkovat. A pokud bychom pod tímhle s tím videem dali 25 lajků, tak by to bylo úplně super. A my se jdeme vrhnout do dnešního videa. S tím, že je tu ještě jedna taková prosbička, můžeš mi přihlásit odběr. Fakt bych byl rád, kdybys mi teďka přihlásil odběr. Podívej se, jestli máš přihlášený odběr, jestli ne, tak to prosím udělej. Jestli jo, tak si splnil všechno a můžeš pokračovat ve sledování tohle z toho videa. A poslední věc, pokud nemáš koupený můj merch, tak bys si tak mohl učinit, protože je skvělej. A zase ho nemám u sebe. Sleduj, dneska i na ramínku, já si to vezmu na sebe. Hned je ta propagace merče úplně o něčem jiným. Zakoupení merče mě samozřejmě moc podpoříš a to se mi do dnešního videa i v tuhle tu chvíli docela dost hodí, takže můžeš kouknout do prvního odkazu do popisku anebo nahoře tady na kartu. Děkuju moc, my se jdeme konečně vrhnout na tu nakupovací část. Oferka nese název Level 35 balíček. Obávám se, že ty oferky budou horší a horší a dražší a dražší. Těm horší a horší myslím, že budou dražší a dražší, protože já jsem nedávno přesáhl level 45 a blížím se k té 50. A fakt moc se bojím toho, jaký oferky se mi teda budou objevovat v budoucnu. Tahle ta oferka teda obsahuje 5 megaboxů a 360 gemů s tím, že je za 500 korun a udávají tady, že se vyplatí dvakrát, tak se jdeme podívat. 360 gemů má... Nech mě. Skutečně hodnotu 500 korun. 5 megaboxů, jestliže 1 megabox stojí 80, 5x 80 je 400, 400 gemů taky odpovídá těm 500kám, jo? Musel jsem to zkontrolovat, 360 gemů je strašně moc, 5 megaboxů taky. Nedávné videu jste mě opravovali, že každá čestka má stejně vysokou šanci na legendárku, což mě hrozně úplně překvapilo, protože jsem si myslel, že megabox bude mít třeba tak 100x větší šance na legendu než ten klasický Brawl Box. Ale není tomu tak, pokud jste se teďka dozvěděli, tak jste se to právě dozvěděli. Jediná výhoda megaboxu je ta, že z nich padá sakra hodně goldů a bude tam samozřejmě taky spousta powerpointů na vaše brawlery. Dost už bylo kecání, jdu to odkliknout. Probíhá zpracování, moje... Nebreč, no tak. Platba byla úspěšná, tak jdem na to. 360 gemů, to... Dobrý den, na vaší žádost jsme provedli Děkuji. Děkuji. 360 gemů je sakra hodně. Já věřím tomu, že tyhle ty gemy použiju i v příštích videích a že se mi to třeba časem vrátí zpátky. Pak tady máme první megabox, první z pěti. 224 coinů, to je úplně skvělý, protože já jsem fakt teďka úplně na mizině. Od té chvíle, co zase šetřím na nějaký ten opening ty čestky, jsem úplně v high, protože nemám žádný goldy, nemám žádný gemy, nemám powerpointy, nemám nic a na mém účtu se zase nic neděje, tak konečně to zase trošku posunu. Potom tady máme 10 powerpointů na El Prima, wow. 20x Poco, 30x Bull, 38x Nita, 41x Karl, upřímně, Karl je dobrý brawler, ale patří mezi mými oblíbený brawlery, abych řekl pravdu. Úplně se jako nechytá, jo. Uvidíme, co s ním ještě Supercell udělá. Mám pocit, že Karl bude dostávat nějaký ten buff. To už jsou zase jenom moje teorie, takže na to kašlem. 4 event tickety a 8 gemů, to je docela v pohodě čestka. Jste mi psali, je to pravda, já už jsem to viděl i u nějakých zahraničních youtuberů, co tak říkali. Když otevíráte megabox a odklikáváte ty karty, tak v tu chvíli, jakmile spodní kartička ukazuje 6, jakože zbývá ještě 6 kliknutí, tak se tam nachází nějaký nový brawler. Já jsem tady zatím měl 5, což tak taky vychází, protože jsem dostal 5x powerpointy. Tohle byl teda první megabox, tak skáčeme na megabox druhý. Tam je taky 5, takže novýho brawlera se nedočkám. Je to škoda, protože přicházím o ten moment překvapení, o tu natěšenost. Pořád to jsou megaboxy a megaboxy jsou super, takže tady máme 196 coinů. Powerpointy na Rika. Riko, bože, já jsem ještě minulý týden Rika úplně nenáviděl, byl to můj nejméně oblíbený brawler, ale já nevím, jestli se mě Supercell nějak hejbal, jestli tam nějak buffoval, ale momentálně je to jeden z mých úplně nejoblíbenějších brawlerů. Bože, Riko je fakt skvělý a momentálně je hrozně silný. 12 powerpointů na Daryla, 35 powerpointů na Colta a 52x Penny. Tohle je brawlerka, kterou ale ze srdce nenávidím a prostě zkoušel jsem si ji ještě nedávno a vím, nesnáším ji. To je fuj! To jsem vůbec nechtěl dostat třeba tohle z toho. S tím, že 61x El Primo, to už je o něco lepší. El Primo je určitě dost dobrý brawler, mám ho docela rád, i když ho moc nehraju. 5x event tickety, to byl druhý megabox. Skáčeme na megabox třetí. Ty vole, já strašně miluju. Skáčeme na megabox třetí. Vždycky se musím takhle zastavit, abych si uvědomil taky, co říkám. 172 coinů. 23x bow, k tomu se ještě dostaneme, proč už mi tady skočil bow. 28x spike, to je peckovní, protože spike už bych rád dal na osmičku. 32x dynamike, může být. 40x triko, spokojenost.
A 70x Poco může být, Poco je taky skvělý brawler, i když moc nehraju. Opravdu musím říct, že já mám hodně rád velikou spoustu brawlerů. S velkou většinou z nich si i rozumím, ale jsou tady nějaký případy, který fakt rád nemám. Klidně bych vám o tom ještě řekl, pokud na to nezapomenu, což mi věřte, že zapomenu. 8 gemů, paráda. To byl teda druhý nebo třetí megabox, já mám pocit, že třetí. Takže jsem se v tom právě ztratil. Máme tady čtvrtý megabox, jo. Zase 5 zbývajících itemů, žádnýho brawlera se nedočkám. 208 coinů, 13x Bow, 13x El Primo, 34x Dynamike, Mortis 45x, může být, Mortis se mám docela slabýho a je to taky skvělý brawler. A Spike, tenhle megabox byl skvělý, až jsem to odkilkl, Spike tam byl asi 60x nebo 59x, nějak takhle už to nepamatuju. Jeden event ticket a dalších 6 gemů, může být, ty megaboxy docela i házejí gemy, je to dobrý. A pokud se nemýlím, tak už je tohle to poslední megabox, pustíme si hudbičku, teď se fakt budu modlit za těch 6 zbývajících itemů a za novýho brawlera, protože třeba takovej Crow nebo Leon, to by se mi do sbírky docela hodilo. Ne, můžu na to rovnou zapomenout. 182 coinů, 12x Karl, 20x Spike, 24x Dynamike, můžu upgradenout, 43x Daryl, foj, 8 event ticketů. Což znamená, můj účet se teďka docela slušně nabil, protože mám skoro 400 gemů, mám 1081 coinů a 26 event ticketů. Jdeme se podívat na moje brawlery, s tím, že dokonce, fakt jako teď se třeba mega chválím, vzpomněl jsem si na to, že jsem vám chtěl říct, který brawlery mám rád a který ne. Jelikož se teďka chystám nějaký brawler upgradeovat, mám totiž peníze, myslím si, že na 2 upgrady, na brawlery level 7, jelikož na 8 ještě nemám ani co upgradeovat, to je fakt jakože hodně powerpointů na pozbírání, takže dneska upgradenu 2 brawlery na level 7. Přiznám se vám, z openingu jsem si sebral tyhle ty big boxy, které můžete vlevo dole vidět, protože jsem opravdu nutně potřeboval goldy a už se mi nechtělo prostě čekat s tím, že poznámka, pokud říkám goldy a coiny, myslím tím to samý, takový ty 3000 žlutý penízky. To platidlo. Ale na malý boxy nesahám, ty si nechávám na opening a mám jich v tuhle chvíli 62. Mám takový pocit, že na 100 se zase skončím a otevřu si to, protože fakt to jako dává zabrat, jo. Šetření prvních 20 brawl boxů v pohodě, 30, OK, 40, ale jo, 50, už to začíná být nudný a potom je to už jste ztracený. A pak fakt si vemte, že na minulý video jsem měl našetřených něco přes 110, jestli se nemýlím. No nic, můžu upgradeovat Nitu, Daryla, Rika, Dynamika, Penny a Bowa. Bow, k tomu jsem se chtěl taky dostat, pokud jste si nevšimli, nebo jako, což si myslím, že jste si všimli, protože pokud byste si nevšimli, tak je to asi hodně špatný. Bow je můj nejnovější brawler. Bowa si můžete unlocknout za překonání 3000 pohárků, což mě se povedlo někdy dneska, nebo včera, nebo kdy to bylo. Velice nedávno se mi to povedlo. Na Bowa samozřejmě taky ještě bude video v blízké budoucnosti, ale momentálně ho mám na, když se můžu podívat, na Power jedničce, takže je to opravdu nehratelný v tuhle tu chvíli, jo. Věřím, že v těchhle z těch 62 brawlboxech se nějaký Bowové nacházejí a že díky nim to budu moc zvednout, ale s tím ještě čekám a nechávám si to na někdy příště. Tak jako tak, upgrade Bowa na dvojku stojí jenom 20 coinů, takže to dám rovnou, ať aspoň mi to trošku pomůže, když budu hrát za kamerou. Penny, od téhle z té špíny jdeme pryč. Pak je tady Dynamike, to můžeme upgradenout na 6, to stojí 300 coinů. Ne, fakt tady nebudu spekulovat, Rico jde na 7. Možná o něm někdy udělám video. Tohle frajerka teďka fakt jako žeru. Stejně jako Barleyho, toho jsem taky nedávno upgradoval na 7. Nitu nehraju a Daryla toho už vůbec nehraju. V tuhle chvíli mám ještě 581 coinů, v tuhle chvíli tady nevidím nic lákavějšího, takže Dynamiku, dočkal seš na 6. Tohle by byly upgrady, když se takhle dívám, v poslední době mi přibylo dost brawlerů, protože pokud si takhle vzpomenu, tak ještě pár týdnů zpátky, No, to bych kecal, to už je díl. Ještě nedávno jsem plakal, že jich mám asi 12 nebo 13, už mám tady 17 brawlerů ze 24. Nejvíc bych si přál asi Leona, protože to je fakt jakože, to je tak úžasný brawler, ta jeho ultina to je, Crow je taky super. Potom z těch ostatních, co tu jsou, bych asi nejvíc chtěl Franka, protože to je, já se divím, že s ním Supercell ještě nic neudělal, že ho nenerfnul, protože Frank je strašně OP brawler, jo. Vyjmenoval bych asi 3 moje nejblíbenější brawlery, tak to bude v tuhle chvíli Rico, Barley a Spike. Jestli bych měl vyjmenovat zase naopak 3 brawlery, který úplně nenávidím, tak to bude určitě Penny. Já fakt nenávidím jenom tu Penny, jinak jako brawlery, který úplně nemusím a momentálně hrát nechci a nehraju, tak to by byl asi ještě Daryl. Možná Jesse, protože s tou vůbec nehraju. Nehraju jí, nepatří mezi moje nejblíbenější ani moje oblíbený, takže jo, tímhle bych to asi uzavřel. Tohle je teda moje sbírka brawlerů. Do komentáře mi schválně napište váš
level a to, kolik brawlerů máte, protože mě to dost zajímá, protože to se, co si tak pročítám, tak na mě dost nadává, takže no, já mám 10 000 pohárů a mám 15 brawlerů a ty jich tady máš, vole, 17 a máš 3 000 pohárků. Jo, je to tím, že jsem trošku v poslední době pay to win, jo, já to vím. Nejsem úplně zastánce toho, nejsem úplně zastánce kupování oferek a dělen si věcí, ale hrozně mě baví tvořit videa z Brawl Stars a ten content, který momentálně tvořím, je opravdu závislej na gemech. Je to tak, protože prostě spoustu věcí bych rád koupil nebo pokračoval ve vylepšování svého accountu. A k tomu jsou tyhle ty věci prostě potřeba, takže jednou za čas si myslím, že prostě nebude na škodu, když nějakou tu oferku skoupím. A vy mě samozřejmě můžete podpořit, koupí merče. Fakt můžete, jo, kdybyste jako chtěli. A nebo už jenom tím, že si vypnete adblock, budete sledovat tyhle ty videa až do konce, to by bohatě stačilo, jo, kdyby to takhle udělalo třeba 100 000 z vás na každém videu, tak už by to bylo docela v pohodě. Ještě bych si v tomhle videu rád zahrál nějakou hru, ať tohle video není čistě jenom kecací, takže jelikož jsem dneska opravdu hodně zmiňoval Rika a dokonce jsem upgradoval, tak si teda vezmeme Rika klasicky do showdownu a dáme si s ním jednu hru, vidíme jak to půjde. Tak pojď frajere, hned tady máme čestku. Rikovi málem stačilo, aby na první tři hity bez vlastně bez Power Cubu sundal čestku, což je opravdu hodně úctyhodný výsledek. Ne. Ne, tohle, lidi, tohle je šikana. Prosím, můžete se taky prát mezi sebou, můžete mě nechat? Halo, prosím, já tu nechci být. OK, ještě meteory, dobře. Tak tohle to byla čistá šikana. Nejenom, že do mě šli dva hráči, ale ještě Supercell si řekl, že na mě pošle meteorit. Vždycky řeknu, že dávám jenom jednu hru a pak ji zapnu stejně víc. Je tomu tak i dneska. Jo, už jde po mně. Už jde po mně, bastard jeden. Myslím si, že tam byl sám, protože se tam nedělá žádná bitka zrovna. Načetla se mi super abilitka. Mortis bere všechno, co vidí, takže... On prostě přišel a vybral si všechno, co viděl. Já si pro ten jeden skočím, mě to nevadí. Uvidíme, jestli to ještě bude vadit Mortisovi, jestli po mně půjde. Doufám, že ne. Mortisi, prosím, nech mě bejt, ušetři mě, děkuju. Dobrý. Jsme tady poslední tři, s tím, že tahle hra je teda pěkně nudná. Tady se vlastně vůbec nic neděje. V té první mě všichni šikanovali, v té druhé se mě prostě nikdo nevšímá. Já vím, že jsem furt nespokojený, jo. Tady ten Barley jako sorry, ale já si prostě vezmu ten tvůj Power Cube. Aha. Mně je jedno, že tady budu sedět hodinu a zase natáčet. Já chci prostě jednu pěknou hru s Rickem. Ten střed je tak krásný, o můj bože, tam je tolik čestek, ale taky tam někdo bude, že jo, že tam je nějaký by... On tu nikdo není, dejte mi všechno. Ne, pem, prosím zabij se, pem. Ten auto MT nefungoval, holka, měl v tuhle tu chvíli, je tady další Riko. A já se tady proto skočím. Broku, tyjo, ne, to se nestalo, tohle, to. Tak to vyšlo úplně nejlíp, jak mohlo, právě, jsem sebral úplně všechno, co tu bylo, tady ten bousek chce kamarádit, ale neví, že já se kamarádit nechci, on totiž ví, že tady má jistou smrt, s odrazem se mi to taky povedlo a momentálně tady běhám jako Rico s 11 Power Cubama. Mimochodem, pokud ještě taková rychlá vsuvka, pokud mě nesledujete na Instagramu, tak to udělejte. Zrovna včera ráno se mi povedla jedna úplně skvělá věc. S kámošem jsme hráli takový ten showdown s robotem, kde vlastně za zabití robota dostanete 3 Power Cuby. Nafarmili jsme to takovým způsobem, že jsem skončil se 40 Power Cubama. Takže úplně totálně hustý. Máme tady Pem, mojí oblíbenkyni. Úplně jsem zapomněl říct, že už je showdown, já to nějak tak nevnímám, já tady totiž vnímám jako jistou výhru. Mohl jsem tam poslat super abilitku nebo udělat něco zajímavého, začít tady křičet, mlátit se židlí nebo po ní začít skákat. A teď jsem si vlastně přemýšlel, že to prostřihnu a udělám to, ale to by asi nebylo vtipný. Takže jo, já jsem spokojený se svým výsledkem. První místo, 7 pohárků. Chtěl bych vám hrozně moc poděkovat, že jste dokoukali dnešní video až do konce. Pokud se vám líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte hezky ohodnotit. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně. A ahoj.